předvánočním Kocourkově. Přípravy jsou v plném proudu, či spíš ve finále. Ale Vánoce patří především dětem. Udržováním tradice zaséváme semínko lásky, které se bude rozvíjet a postupně bude předáváno dál. Kritiky na konzumní přístup už bylo dost a já kritizovat nechci, protože je přeci na každém z nás, jaké si Vánoce uděláme. Jednoznačně však je zřejmý fakt, že se jedná o svátky lásky k bližnímu svému. Nikdo se nebude v dospělosti vracet k tomu, čím byl nebo nebyl obdarován, co ho překvapilo nebo frustrovalo, ale vždy se ve vzpomínkách objeví naši drazí, kteří již s námi nejsou a kteří pro nás, když jsme byli malé děti, vytvořili nádherné chvíle, které zůstávají v našich myslích, voní a hřejí nás na srdcích. Proto říkám, dejme stejnou lásku našim potomkům, aby jim až dospějí mohli Vánoce také vonět láskou. Neboť až budete obdarováni zářícíma očima dětí a úsměvy svých bližních, narodila se láska. Nenechme si Vánoce vzít. Bez nich, bez narození Ježíše Krista a života v pravdě a lásce, budeme stiženi zatracením.